Tak ty dvě třetiny jsme to docela kontrolovali. Bylo fajn, že jsme se dostali do dvoubrankového vedení, ale pak v té třetí třetině jsme vypadli. V podstatě jsme jim darovali dva góly a bohužel došlo do prodloužení. Byl to i celkem vyhrocený zápas, takový trochu play-off hokej, tak hodně soubojů. Vyhovuje vám tohle nebo osobně tobě? Jo, tak mám to rád, když tam občas do mě někdo praští a trošku mě to nastartuje. Já myslím, že to mají i ostatní kluci, takže je to lepší než nějaký pouťák bezkontaktní. Ty jsi aktuálně nejlepším nahrávačem extraligy, tak díváš se na statistiky nebo tady to vůbec nesleduješ? Já akorát vím, že mám hodně asistencí a nevím, že jsem první, takže je to hezký. Jako v gólech už asi nevyhraju, tak aspoň v asistencích to zkusím. Vaší útočné formaci se daří. Při hře 5 na 5 to máte 17-3 pozitivní bilance, tak co bys řekl k té vaší spolupráci? Samozřejmě Ráďovi to letos hodně lepí, což jsme rádi. A docela nám to jde i v kombinacích a doufám, že to takhle bude i pokračovat. Samozřejmě jsme na sebe zvyklí z minulých let, takže to je jenom plus. Jak to pro vás bylo náročné přepnout po tom zápase v Belfastu? Tak přepnout to nebyl náročný, ale náročný bylo to cestování a samozřejmě teďka máme hodně zápasů za sebou, takže to není úplně jednoduchý po fyzické stránce, ale dáváme do toho všechno. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.